Já děkuji za oba ty skvělé příspěvky a otevírám prostor dotazů. Jsou nějaké. Já bych se teda chtěl zeptat. Určitě. Já bych se chtěl zeptat, jestli při aplikaci vlastně tady těchto tezí nedojde k pádu životní úrovně, protože současná mainstreamová společnost má založenou kvalitu života na konzumu a tady tyhle ty koncepty si myslím, že jsou takový dost protikonzumní, takže jak vlastně, jestli si myslíte, že dojde k pádu životní úrovně při aplikaci těchto tezí a jak hluboký ten propad z hlediska toho konzumu, samozřejmě z hlediska kvality života dojde k růstu životní úrovně, ale bavme se slovníkem mainstreamové společnosti, jak myslíte, že ten hluboký propad té životní úrovně bude a jestli je vůbec udržitelný jako ty velká města, ty kilometrové dálnice? Jo. Andrej, potom mě doplňuje. Ten první bod, který tam vidíte, je reevaluate, tedy přehodnocení toho, co je důležité. Jedna samozřejmě z těch oblastí, o kterých je záhodno přemýšlet, je teda to, jak si definuje kvalitu života nebo životní úroveň. Já se jako nestotožňuji úplně s tím, že i v současné době životní úroveň nutně znamená jenom tu materiální spotřebu. Často to slyšíme do nějaké míry, samozřejmě to asi platí, ale mám pocit, že z výzkumů nějakých jako sociologických opakovaně vylízá, že prostě rodina, zdraví, vztahy, přátelé, dobrá práce, která dává nějaký smysl, tak jsou pořád věci, na kterých lidem záleží. Samozřejmě pak jsou nějaký systémový tlaky na ten růst, ať už teda ty dejme tomu peněžního objemu té ekonomiky nebo i té materiální produkce a samozřejmě do nějaké míry, řekněme, konzumerismus byl na vzestupu za posledních několik dekád. Takže je prostě důležité znova to téma otvírat a říkat si nahlas to, co ekonomové často neříkají, že prostě to není pravda, že lidem by záleželo jenom na té spotřebě a jenom prostě ať už teda na penězích nebo na stacích. Jako nějakou míru samozřejmě i ze sociálního hlediska hraje takzvaná statusová spotřeba, to, že i k tomu pocitu životního štěstí nebo spokojenosti přispívá nebo hraje roli hodně to, ten okruh, ke kterému se vztahujeme, jako ne až tak absolutní třeba výše příjmu nebo absolutní výše spotřeby, ale relativní rozdíly mezi tím okolím, ke kterému se vztahujeme. A samozřejmě snižování rozdílů je jeden z těch cílů, nebo tam už zase dostáváme k tomu tématu spravedlnosti, tomu, o čem Keller třeba mluví, když říká, že se ty nůžky rozvírají až tak, že už existuje nějaká společenská nesouměřitelnost, že už to nejsou nějaký jako rozdíly dílčí prostě pořád v řádu nějakých srovnatelných jednotek, ale že už prostě ty rozdíly jsou tak velký, že vytváří jako neprostupující prostě třídy nebo skupiny lidí. A to je samozřejmě problém. A nicméně já to řešení nevidím v tom, že jako všichni se nějak dostanou na tu materiálně, teda na tu spotřebu těch vyšších tříd. Ale je potřeba se bavit o tom, že prostě ježdění na kole fakt je jako příjemná věc a není potřeba mít veliký auto, že hrabat se v záhonku je prostě fakt hezký. A jako já fakt nepřistupuji na to, že všichni lidi jim jde fakt jenom o peníze a o zisk a o ty materiální věci, ale je potřeba začít se bavit na hlas o tom, kde teda tu kvalitu života můžeme hledat a co nás prostě baví, co rádi chceme dělat za práci a jakoby nepodléhat tomu tlaku, že je potřeba tomuhle se přizpůsobit, nebo že je to nějaká přirozenost lidí, že chtějí hromadit prostě. Jako do nějaký míry samozřejmě jo, ale stejně tak je přirozený vycházet druhým vstříc, rozdávat věci, sdílet něco a jakoby spolupracovat. Takže jako ani na jednu stranu ty extrémní interpretace já prostě nezdílím a podle mě je důležitý přehodnocovat, což i třeba na té makroúrovni samozřejmě se děje, že jo, dlouhodobě existuje kritika HDP jako nějakého převládajícího indikátoru, je spousta alternativních indikátorů typu indexu lidského rozvoje, takzvaná Happy Planet Index, takže i jakoby na té makroúrovni už je snaha definovat nějak jinak ten, řekněme, pokrok nebo životní úroveň nebo kvalitu života, takže
tohle je potřeba jakoby říkat na hlas a žít a nestydět se za to. No, jestli bych měl možná tomu nabázat na to, co říkala poslední Eva, že vlastně je zajímavý, že vlastně na té makroúrovni třeba konkrétně Světová banka vydala zprávu jakoby o africkém růstu, ale věnovala se právě takovým těm dalším věcím, jako jsou zdroje a takhle, vlastně došla sama Světová banka v podstatě přiznala, že prostě africký růst je vlastně negativní, když tam započítáme vlastně jakoby celou tu extraktivní ekonomiku, jak jakoby v té živé oblasti, řekněme v oblasti zemědělství, a nebo která se týká těžby. Takže vlastně člověk to může najít ve zprávě Světové banky jako černé na bílém, ale samozřejmě pak se to jako neobjevuje na těch v těch samotných doporučení. Já bych to možná, až tam mi přijde jako hodně zajímavý, jasně oba dva s tou konci mluvili právě o tom jakoby efektu odrazu nebo jeho sebe paradoxu. Já myslím, že on to vlastně s tím přišel už někdy v 19. století, kdy vlastně studoval dlouhodobě jakoby ten zvyšující se efektivitu nebo efektivnost těch parních strojů a zjistil, že to vůbec nevede k tomu, že by se jakoby spálilo méně uhlí, ale přesně naopak. A že vlastně jeden takový jakoby podobný princip, který vlastně je hodně s ní spojený, myslím, že jmenuje paradox Červené královny, nevím, jak se to překládá, který vlastně vychází z takové nějaké jako Red Queen z Alenky. A to je v tom, že vlastně jakoby my individuálně bychom asi jako možná třeba byli ochotní teda jako nechat to auto a jezdit víc na kole. Ale problém je, že vlastně z té hlediska takové té jakoby nějaké té strategie jakoby přežití nebo žití prostě v té nějaké širší komunitě nebo společnosti, to nikdy nejsme vlastně ochotni udělat jako první jako sami. Ale kdybychom věděli, že to udělají ty ostatní, tak bychom to byli ochotni udělat. A to si myslím, že je právě důležité z toho, protože občas člověk vlastně narazí na takový jakoby hodně jakoby extrémní případy, který říkají, ano, vlastně celou tady tuhle vlastně věc, jakoby ničení životního prostředí a té potřeby snížení spotřeby využijeme pouze na té globální úrovni a jedině třeba tím, že uděláme tím pádem nějakou globální revoluci, která to tady jakoby nastaví a pokud možno tím to znamenalo třeba jakoby konec kapitalismu. A pak na tom druhém konci pak spíše jakoby nalezneme lidi, kteří vychází třeba jakoby z té anarchistické inspirace, odmítneme jakoby tu politiku těch požadavků a nějaké prostě pokus o vstup do politiky na té jakoby vyšší úrovni, ale spíše tady budeme zakládat vlastní jako alternativní družstva, alternativní měny a podobně. A já si myslím, že právě jakoby, když se na to vlastně podíváme takhle z toho hlediska prostě toho paradoxu Červené královny nebo takhle, tak vlastně to dobře ukazuje, že jako že opravdu nelze asi jakoby nechat tu činnost jak na té lokální úrovni, která je třeba spojená tady s dobrovolnou skromností, tak vlastně jakoby neopustit vlastně jakoby ten politický tu sílu, který politických hnutí vycházející jakoby z nové levice, nebo kam bych třeba počítal třeba jakoby i zelenou politiku, abychom vlastně dosáhli těch změn jakoby nějak jakoby strukturálně. Ale samozřejmě jakoby všechny ty příklady, které jsme tady asi říkali, tak prostě ukazují, že jako opravdu nutné jakoby bez jakoby té změny těch jakoby ekonomickým jazykem těch potřeb a jejich snížení, tak prostě zkrátka té změny nedosáhneme a nepůjde to ani tím, že jako na té úplně globální úrovni, jako že se všichni najednou jako dohodnou, že to teda udělají. Protože víme, jak funguje nebo spíš vůbec nefunguje žádné jakoby globální vládnutí a jakým způsobem nefunguje ani vlastně demokracie na té národní úrovni. Ale nedosáhneme to ani jenom tím ze spodu, že se zkrátka jakoby izolujeme od té celkové ekonomiky, tím spíš, že vlastně tak či onak, tak na ní budeme zkrátka stejně závislí. Jenom ještě teda poslední věta, abych se nevyhla tomu, co jste řekl, tak jako z nějakého pohledu ta nepříjemná pravda je, nebo aspoň já to tak vnímám jako fakt, že v těch zemích severu prostě ta materiální úroveň spotřeby, nebo ten materiální objem spotřeby prostě bude muset klesnout, pokud nechceme rezignovat na ty cíle nějaké globální spravedlnosti, nebo aspoň se jejímu blížení. Takže jo. Já nejsem schopná říct, kolik to záleží, kolik teď spotřebováváte a
jako jsou nějaký data globální, teda kolik jsou, to jsou třeba ty planetární meze na nějaké ekosystémové rovině, se dá mluvit o nějakých hodnotách jako konkrétních, kolik můžou být emise nějakých plynů, kolik může být spotřeba, nevím, fosforu nebo jako průtok fosforu. A pak ale samozřejmě ta otázka distribuce je politická záležitost, která jako nejde rozhodnout nějak prostě vědecky nebo nějakým modelem, to je potřeba prostě vyjednávat. No, já jsem viděl nějaký studie z poslední doby, kdy jako německý, kde ty nejekologičtější rodiny veganský měly vlastně 1,5 násobnou ekologickou stopu. No, to znamená ty lidi, kteří žili s malou spotřebou, bez jakéhokoliv plýtvání, bez vlastních automobilů, s maximálním využitím vlastní přepravy nebo hromadní dopravy, tak i tyhle ty lidi mají 1,5 násobek. To znamená, že ekologický stopy. Jako průměrného Afričana nebo 1,5 násobek čeho? No toho, kolik připadá na člověka na této planetě. Jo, v rozpočtu, jo. Jo, takže oni, jo, to je prostě, takže ten pokles podle tohohle, jako té většinové populace, aby to bylo aspoň na nějaký další přežití, je to musí být asi radikální. Nějaký další dotazy? Já mám jenom dotaz. Ta věc s tím štěstím a s tímhle s tím, já mám pocit, že já třeba rozdělu ekonomii na dvě takové kategorie, jedny, který chápu, co jde, a na žoldáky. A ta první skupina, to jsou lidi, kteří v podstatě mají to štěstí zadefinované jako to, že máte klid z budoucnosti. Jo, že jste zajištěný v podstatě nějakým způsobem, nemusíte vyloženě být jako sedět na prameni, jo, že máte z něčeho procenta dlouhodobě, ale máte nějakým způsobem zajištěnou budoucnost. A to je to, o co se většina těch ekonomů, mám pocit, snaží. Ty žoldáci, ty to nechápou, ty mluví o tom HDP a o takovýchhle věcech, že jo, ale takže tam tím HDP, tím cesta nevede, že jo, HDP to je jenom jako koeficient toho, jak lidi jsou vzájemně závislí jeden na druhým, že jo, což je právě, by se spíš mělo snižovat a tím právě tam to štěstí nějak jako nezískáte, takže ta společnost se musí jako zbavit týhletý možnosti, že pár lidí si zajistí díky finančním jako tokům si zajistí klid do budoucna a ten zbytek se bude v zoufalý snaze prostě mlátit mezi sebou a budou se snažit mít zaměstnání, no, že jo, 10%, že jo, nemá šanci a budou se snažit jako všema možnostma jezdit autama, makat 10 hodin denně a úplně bezcílně. Že jo, takže já jsem se chtěl zeptat na to, jestli tam nemáte na... Jo, ještě, jestli tam můžete hodit další slide, protože ten jsem nestihl přečíst. No, tohle z toho. A jestli tam nemáte něco na false economy, protože podle mě jeden z těch hlavních problémů tady těch, to, že se těží víc a víc surovin a takovýchhle, to je daný tím, že vy vlastně, že se vám vyplatí vyrábět a prodávat šmejdy, který ty lidi si koupí a vyhodějí, protože my většinu věcí dneska máme, že jo? Jenom nám to nevydrží moc dlouho, nebo teda některým lidem to nevydrží moc dlouho. A týká se to, nebo takhle jako když třeba, když vemu třeba mobily nebo takovýhle věci, které se řeknou, že je to high-tech a vynechám takový ty věci, jako je prostě bezolovnatý pájení a podobný takový triky, ale vezmu jenom třeba ty mobily, který se řekne třeba ty Androidi, který jsou jako údajně open source, ale ve skutečnosti to open source není a vy si to koupíte a stejně nemůžete v tom změnit žádný software a ty mobily jsou úmyslně vyrobený tak, aby prostě, že jo, i v těch špičkových, i v těch high-endových, aby to vždycky nějakou feature nemělo a ty lidi jsou tímhle s tím způsobem donucený pořád jako opakovat. A je to zbytečný, jako jo, protože kdyby se vyrobilo pár těchhle z těch mobilů, řekněme 7 miliard, že jo, jako kvalitních, tak tím, jo, zasytíte celou tuhle tu planetu a pak to můžete stopnout, že jo. Jo, a to se týká i dalších věcí, třeba ještě jenom, když do toho
dorazím Kindle a takovýhle, tak to má minimální spotřebu, když máte čtení, jo, protože to má ten display, který v podstatě nežere žádnou. A budou vám stačit lidi, kteří si budou psát ty knížky a nebudou muset nikam jezdit autem, jo. Čo, spisovatelé nebo něco, pochopitelně Google z toho bude mít procenta, no to se vám budou muset vyřešit bokem. Jo, já jsem se chtěl zeptat, jste mluvili o tom nerůstu, tak jste zmiňovali téma jako toho uskromění a tak. A samozřejmě tak jedna je ta individuální. A mě by ještě zajímala ta otázka, která se často teď klade. Třeba John Bellamy Foster zmiňuje a to, že nejde jenom o spotřebu, ale o to taky, jak se vyrábí dneska. Vlastně jako velikou zátěž. Netvoří jenom ten samotný konzum, to spotřebování velkého množství, ale taky způsob, jakým se vyrábí, který hrozně plýtvá vším. Tak je, jestli byste mohli k tomu něco říct. Takže tady máme vlastně dvě otázky. Jednak ta produkce řízené spotřeby plus teda ty způsoby výroby. A já ještě, ty jsi to Evo trochu naznačila, ten odpor, v tomhle to asi můžeme použít to slovo odpor proti té takzvané destruktivní kreativitě, se kterou přišel Schumpeter, které je vlastně i to, co vy jste říkal o těch mobilech, na které je to postaveno, že v myšce něco novýho, čím zlikviduju ten starý produkt, ale bohužel tím taky likviduju teda ty materiály, energie a lidskou práci, která v tom byla vložena. Takže tady máme pěkný plet, který vlastně spolu souvisí. Jestli si ty, Ondřej, začne. Jo. Je to tam tak nějak skrytý, nebo já to tam vidím, nevím, jestli by taky jednak teda zavedení těch caps, což jsou nějaké jako absolutní limity jako ve fyzických číslech nebo prostě v těch jednotkách jako hmotností a joulů na jednotlivý nějaký teda strategicky důležitý nebo i z ekosystémového pohledu důležitý konkrétní materiály, případně znečišťující látky a tak dále, tak to je v tom jakoby obsažený. Prostě to, že se nějak globálně dohodne, že se už titanů a nevím jakých prostě vzácných kovů vzácných zemin a tak, které jedou tady v tom jako neustálým cyklu plánovaného zastarávání výroby nových modelů, které nejsou kompatibilní s těma starýma a tím pádem se roztáčí ten. Tak budou jednak teda jakoby daňově hodně znevýhodněný, to je prostě princip ekologické daňové reformy v nejobecnější rovině, že se daleko méně zdaní lidská práce a více zdaní materiálová náročnost. Tak to je v tom nějak obsažený, plus teda ty absolutní limity, nejenom, že teda budou nějaký, řekněme, pobídky jako spíš ekonomického rázu, že prostě bude výhodnější zapojovat lidskou práci víc než technologie a jakoby tu materiálově náročnou výrobu a spotřebu, ale že teda i budou nějaký absolutní limity, které prostě znemožní vytěžit takové množství uhlí nebo další materiálů, který potom je jasný, že ve chvíli, kdy se spotřebují a skončí jako odpad, tak způsobí ty nevratné změny na nějaký jako systémový úrovni. Takže to je jedna dílčí věc z toho, co je tam jako míněný. Dá se to jako splout i pod ten poslední bod, prostě jako omezení nějaký systémový, jako dohoda o tom, že prostě roztáčení toho konzumního nebo jako spotřebního kolotoče prostě není žádoucí na mnoha úrovních. Samozřejmě jde vždycky o tu míru, která zase jako ta idea je, že se nějakými procesy jako participativními a pokud možno demokratickými nebo jako rozhodně nějakými jako prostě účastnými domluví prostě zákaz, že jo, teď u nás už se o tom reálně mluví, že třeba podle dálnice odstraní billboardy, tak jako vyšší cíly odstranit reklamu prostě z veřejných ploch obecně. Tak pod tohle se může skovat i právě třeba přísnější regulace toho plánovaného zastarávání a nějaký jako tlak fakt regulační, nejenom pomocí tedy finančního jako zvýhodňování, ale fakt absolutního jako postihu těch jako vědomě prostě nekompatibilních a zastarávajících věcí. Způsoby výroby. Já nevím, co jako by to taková obecná ta, nevím, co přesně.
jenom já, otázka byla vlastně směřovaná na to. A jestli byste mohli sdělit svůj názor na to, jak vlastně, nebo říct zamyslet nad tím, že nejde jenom vlastně o tu spotřebu, o tu konzumaci, ale jde o to, jak se vyrábí. Že jsou to vlastně jakoby dvě stránky téže mince. Takže nejde jenom o to, že nebudeme kupovat každý rok nový telefon, takže problém je v tom, že jak se ty telefony vyrábí. Jak vůbec vyrábíme i věci, které prostě denně spotřebováváme, že se vyrábí jako v nekoordinovaném například. Jo, plýtvá se energie, má zdroje, má lidskou prací a tak dále. Jo, já nevím, jestli tam ten slide zůstal, no, jakože celý ten kolotoč je samozřejmě od toho vytěžení, zpracování, přepravy, skladování, spotřeby, využívání nějakou dobu, který zase jakoby implikuje nějakou spotřebu, i když už to jednou máte, tak to, že něco udržujete v chodu, jakoby zase stojí nějakou energii nebo jako materiálově. Má nějaký nároky až po to, že teda se to někde ukládá jako odpad a i ve chvíli, kdy to zrecyklujete, tak pořád to má nějaký energetický nároky. I teda samozřejmě materiálový, zase na to potřebujete nějaký technologický vybavení. Jo, takže celý tenhle cyklus je moje dobrý držet v patrnosti, no není to jenom to. No. žádné jednotné otázky. Já bych možná na tu otázku ohledně toho, a trošku to vlastně se spojuje otázkou, že jako nejenom škodlivá ta spotřeba, ale ta výroba. A tam vlastně mi přijde a v podstatě, že teďka co se stalo, že to obrovské neštěstí té zhroucené budovy v Dáce, že, která jsem 12 lidí tam zemřel, především těch, kteří pracovali tam v té extrémní továrně. Že vlastně mám takový vlastně paradox, že samozřejmě to je důležitý, že snaží se o to prostě různě hnutí nebo neziskovky. A já tam taky vidím důležitou cestu jakoby nějakým způsobem zpřítomňovat to, aby jakoby lidi viděli ty dopady, odkud to je, a že pokud mají, já nevím, studní prsten zlata, tak se kvůli tomu musí přeházet 12 tun hlíny, aby se to vůbec jako vykopalo, nebo nemluví o tom, jak se, jestli se používá na těžbu rtuť a podobně. Zkrátka nějakým způsobem jakoby zviditelňovat to, co svým způsobem jakoby zároveň ale znamená taky trošku prostě popření té jako největší výhody, kterou podle těch jeho obhájců měl vlastně přinést kapitalismus, jo. To je taková velká jakoby historka, myslím příběh o tušce, nevím, kdo to teďka z takových jakoby základ jako libertariánská rýt, jo, která vlastně jako příběh tušky, která vypráví, jak vlastně co je všechno potřeba, že to je taková jednoduchá věc, ale že ten cedr musí být tam z Libanonu a jakým způsobem se musí plavit a vytvoří se prostě ten grafit a že ve skutečnosti na tom a pak se to musí převíst, zkompletovat a že ve skutečnosti na to je taková jednoduchá věc a že na tom, že na její výrobě tak musí se několik tisíc lidí a tisíce dalších úkonů a že vlastně to je prostě obrovská výhoda, že tady tohle vlastně v kapitalismu vůbec nemusíme vědět, protože my se jako najdeme v obchodě a srovnáme si jenom to, co nám jako jak píše a cenu a rozhodneme se, jestli se koupíme. Takže vlastně, což je fakt, protože takhle jakoby u těchto věcí, když jdeme někam nakoupit do supermarketu, tak tohle zkrátka neřešíme a neberne nám to čas. Takže vlastně nějakým způsobem tady tohle logiku prostě způsobem zvrátit. Jo. Teď je otázka, jestli v tomhle typu společnosti, kde prostě ty geografické vzdálenosti pořád zůstávají obrovský, jestli pokud nechceme tu změnu ve spotřebě prosazovat demokraticky, tak jestli to je možný bez toho, aniž bych prostě zkrátka to lidem zviditelňovat tady tyhle ty věci. A je vidět, že to je velice pomalu a že zkrátka je nějaký posun třeba v těch českých mainstreamových médiích i veřejnoprávní v souvislosti s tím neštěstím v Dáce, že třetí největší vlastně jakoby průmyslová katastrofa vůbec ve výrobě v historii, tak zkrátka jako nějak se to jako neposunulo, takže to je právě otázka, jako jestli zase, která se spojuje s tím, jestli je to možný nějakým způsobem měnit na té komunitní úrovni a jestli to jakoby vlastně potom potřebujeme internet, média, jestli tady tohle to vlastně nepotřebujeme ještě víc posílit právě proto, abychom mohli na té globální úrovni jakoby zkrátit ty vzdálenosti a zvýšit u lidí to vědomí, jaký mají ten jejich životní styl dopady, jo. Ale no, že mi to možná stačilo prostě na ty český úrovni, že jo, ne, prostě na jednoho člověka připadá za rok prostě několik, a teď se nevím, kolik přesně si 5
5 tun jako uhlí vytěženýho, že jo, a tak je to prostě jako lidi asi kdyby to viděli prostě to množství toho svinstva a ještě další přirovnání zeminy někde na dolu Československý armády nebo na Kohinoru prostě na severu, tak by prostě to možná jako změnili, jo. Ale že vlastně ten paradox v tom, že jako si můžeme vlastně tuhle změnu udělat bez toho, aniž bychom vlastně odhodili i to, co nám vlastně ta globalizace, včetně médií, který nám vlastně jako přinesla, jestli je možný vlastně ta cesta zpátky, aby přišla jako jednou zpátky, nebo jestli tady možný vytvořit nějakou novou paletu, která by dokázala zachovat nějaký obnovitelný technologie bez vystaveného zastarávání. Ale na druhou stranu zase, kam, že jsou to opravdu prostě nějaký hrozně malý posuny a těžko zase třeba, jakoby, těžko můžeme v tom hledat nějaký spojence v globálním jihu, který prostě samozřejmě mnohem víc než licence na levný čínský telefony, který si teďka může skoro všichni chudí prostě v Africe, v Ázii koupit a jsou prostě zlepšují to život, tak méně musí utrácet za cestování a podobně. Tak spíš než tady to, tak potom jako zase řešit třeba jako patentovou ochranu, já vím, cytostatik od velkých farmaceutických společností, že jo. Takže my se vlastně stáváme zase taky do další prostě jakoby pastě, že ty naše jakoby potřeby a problémy tak zkrátka jsou někde jinde s tím, že prostě země globálního jihu prostě řeší vlastně úplně jako odlišný problémy, úplně odlišný problém, než řešíme my, no. To není moc asi optimistický, to jsem teďka rozdělil, jako. Ale možná třeba jako nějaká ta prostě forma techno-optimismu, třeba to jako je to možné třeba jako zachovat, já nevím, no. Fakt nevím. Je další dotaz. Já jenom té výroby bych uvedl jeden příklad. Spousta afrických, asijských i latinskoamerických zemí má největší část potřeby na výrobu cementu. A to přesto, že na jejich stavby, na naprostou většinu těch staveb, na který se ten cement používá, by stačilo vápno. Jo, protože staví prostě bezpatrový budovy, že jako nízkopodlažní. A třeba v České republice je do toho prvního patra možný používat podle norem jenom vápenou maltu. Přesto samozřejmě ty firmy prosazují tuhletu výrobu. A tohle bohužel vidíme i v tom rozvinutém světě velmi často. Takže bohužel teda, ale ten Evansův efekt tomhle je dost jako nesměřitelný, takže tam jediná možnost vlastně skutečně je nikoli ten progres, ale nějaká represe, to znamená jako tu nejefektivnější represi, kterou známe, je daňový systém, což znamená daňová reforma. Ale prosím, ten problém. No, já bych nerad jako porušil duch přednášky, ale trochu mě to připadá jako kostel, protože já si myslím, že společnost naše páchá tu sebevraždu. Já vám řeknu třeba Čína. Všechny světové automobilky se vrhly do Číny, protože jinak by se už nezachránili. Čína má dva automobily na 100 obyvatel. My tady v Evropě a v Americe máme asi 50. A řekněte těm Číňanům prostě, nebudete si kupovat auta, protože když budete chtít, aby tam byla penetrace třeba 10 aut na 100 obyvatel, tak to už povede k dost problému, protože už na ně nebude materiál. Jo, čili ten problém je v tom, tam si zmínil Schumpeter, který říkal, že kapitalismus je tak mocný, že nakonec zlikviduje tu demokracii, kterýmu dává tu možnost, aby vůbec ten systém fungoval. A to je prostě problém, já si myslím, že tady je zase krásný. Já jako s vámi plně souhlasím, už před lety jsme tyhle ty věci, co se Smržem, co prostě před 20-30 lety, kdy tady o tom někdo. Ale ten problém je v tom, že prostě dokud si ta společnost nenabije držku, ale opravdu fest, tak bude dělat tyhle ty věci. Řekněte ten Číňanům, vy si nesmíte kupovat auta, protože jinak nebude materiál,
to už teda je spočítaný, to by ty auta musely být, neměly mít kovový karoserie, protože nebude tolik materiálu. Čili to je problém, který bych asi viděl jako v mentálně, v duchovní oblasti. Jo, to znamená, aby někdo přišel a řekl, ne, takhle to prostě nemůže fungovat, lidstvo je přemnožené a prostě řítí se někam. Jo? To je prostě problém, který je to moc hezký, jako krásně hovoříte, nicméně ten vlak je rozjetý trošku jinak a obávám se, mám vážné obavy, že už je tak rychle rozjetý, že to bez nějaké katastrofy nebo bez prostě systémové změny velice rychle, kde to teda bude zastaveno, to nepůjde. Jo? To znamená, my prostě jedeme sebevražednou trajektorií tato společnost, ekonomicky, politicky a tak dále, co se zvyšuje obrovská výroba zbraní, jo? Protože to je jediný problém. Já nevím, komu všemu se dluží. Jo, je 50krát víc prostě oběživa v ekonomice, než je potřeba na obsluhu ekonomiky. To znamená, že ten finanční svět si hraje jakousi sportku Sasku, jo, přes burzy. Já bych mohl pokračovat, ale asi by lepší prostě o tom pohovořit nějak, že by duchovní člověk k tomu měl. A je to smutný, je to smutný příběh, ale bohužel je to tvrdá realita. No, já nevím, jak to je, že takový prostě trochu, že třeba jsem měl Havel na konci života takový ten postoj, jako, že vlastně to je problém s těma hodnotama, že musíme prostě změnit způsob myšlení a takhle. A vlastně je to takový, jako, mě přijde takový konzervativní postoj, který je asi jako trochu cizí, no. Jo, ve smyslu jako... Přijde mě jakoby trochu jako užitečně se dívat, jako co můžeme změnit, jakým způsobem můžeme změnit instituce, jakým způsobem můžeme změnit politiku, a než jenom jakoby nějak si zoufat jako nad tím hodnotovým jako marazmem nebo tímhle způsobem. No. Dobře, tak nezoufej a popiš, jak vidíš. To je, já jsem možná řekl to špatné, ale jsi mladý člověk, zkus řešení nějaké. Já jsem v tomhle trošku jako temný člověk, protože mám s tím problém. Já bych chtěl slyšet prostě aspoň nějaký to světílko. No, takže tady máme jako ten jeden postoj jasný, že prostě přijde nějaký kataklizma, no. Po kterém teda ovšem, jak náš společný přítel Milan Smrš a další samozřejmě experti říkají, prostě druhá průmyslová revoluce už na téhle planetě prostě surovinově není možná. Ano. Tak, no ale jako ta příroda si poradila, jako po dinosaury přišli savci a bude zase něco. Ale jako představme si, že jako ještě bychom teda jako něco tady dělali. Takže jako ta představa je jasná, já teda si musím přiznat, že taky s tím mám někdy problém. Nicméně jako, se taky snažím hledat nějaká řešení, takže prosím, nějaký nástěn, ty jsi tady něco ukázala. A teď můžete začít. Jo, tak s těma autama, když si to vezmeme, no, tak jedna odpověď na to je prostě ten růst. Jako když tady je 50 aut na 100 lidí, tak je jasný, že v té Číně to stejně nepůjde, nebo to jako bude hodně blbý, když se jim to náhodou podaří. Takže prostě, než my bychom jim něco říkali, tak je potřeba, aby tady jsme měli 10 aut na 100 lidí a pak my za nima můžeme možná přijít a říkat, hele, jako, my jsme to zkusili, nějak by to šlo. Prostě záleží na tom kontextu ve chvíli, kdy prostě tady je to nějak. Tak je jasný, že nemůžeme diktovat dalším zemím, nebo z mýho pohledu je jako dost jasný, že nejsme v té situaci, kdyby jsme někomu jinému mohli něco říkat. Ten návrh toho nerůstu je napřed si jako zameťme všichni před vlastním prahem. A v tom smyslu teda používám my jako nějaký prostě občan severu, když to hodně zjednoduším. Na druhou stranu to my jako to globální, já s tím mám trochu problém v tom smyslu, že prostě několik miliard lidí jako nežije tím životním způsobem, kterým žijeme my teda jako takzvaně, že prostě samozřejmě ten trend nějaký je a je posilovaný, nevím, nadnárodníma finančníma institucema, tím prostě spoustou věcí, jakoby těch systémových tlaků, ale prostě pořád velká většina lidstva
má tu spotřebu jako výrazně nižší, než má tady kdokoliv nejúspornější z nás. Takže zase to je výzva toho nerůstu, jako obraťme se v prvé řadě k sobě a řešme prostě svoje vlastní jako neodpovědnosti a jako neudržitelnosti dřív, než začneme někomu jinému něco říkat. No a z těch konkrétních, tak já vám můžu začít jmenovat do nějaký relativně nedávné doby, to byly příklady z Británie, ze Španělska, z Francie, z dalších zemí. Teď už dost jako šťastně můžu říct, že většina toho, o čem se prostě píše a říká, tak existuje v České republice a hodně z toho i tady v Praze. Takže prostě v Čechách furt existuje spousta prostoru, je tady tradice, znalost a tak, zahrádkaření, takže prostě lidi si pěstují vlastní potraviny, dělejte to taky, na tom není nic těžkýho. Samozřejmě asi nebudete sobě stačný, ale fakt jako to má vliv, pokud se podíváte na tu materiální stránku, tak to, jestli si něco vypěstujete sami, nebo to budete mít. Jako já netvrdím, že je možný být soběstačný na jako úrovni jednotlivce, ale řekněme, ta úroveň prostě obce, regionu je nějaký prostě prostor, ve kterém má smysl se bavit o větší míře potravinové soběstačnosti i z hlediska stavebních materiálů na úrovni republiky se dá pořídit jakoby spousta věcí. Existuje car sharing v Brně a už asi v 5 dalších městech, což znamená, že nemusíte sami vlastnit auto, nebo ne, každý si musí kupovat auto, potažmo 2 nebo 3, protože jednou potřebuje dodávku a podruhý potřebuje 2místní městský auto, ale lidi můžou ty auta sdílet, takže do toho se dá přímo zapojit. Existují výměnné sítě, které zase nějak se snaží řešit ten finanční systém, ať už teda úplně bezpeněžní nebo nějaký systémy místní měny, kterou si ty lidi sami vytvoří a skrze ní obchodujou, pokud nechcete být zapojený jakoby do toho finančního systému, který, řekněme, vytváří jeden z těch jako zásadních systémových tlaků na růst. Existuje něco jako komunitní investování, poslední příklad, nebo jeden takový teda zatím zmála, ale snad jako ukázkovej, je prostě Sasov, což je biofarma, která získala teď z, vlastně jakoby od lidí formou nějakých menších příspěvků asi 2,7 milionu korun na to, aby postavila zpracovnu biomasa na Vysočině. A tedy. Samozřejmě pak je ta národní úroveň, to, že tady sedíme, trávíme čas s tím a nějak se o tom bavíme, je prostě snaha vyvolat tu debatu i na nějaký vyšší úrovni a tak snažíme se i jako fungovat, řekněme, na nějaký mezinárodní rovině. Jako to, co tady Ondřej zmiňoval, jedna strana mince je teda ta snaha nějakých požadavků po těch představitelích, kteří už nějakou jako roli mají, která samozřejmě z mýho pohledu má smysl, nebo je to jedna z cest. A pak je ta politika každodennosti, prostě to, že to začnete dělat. No, to je otázka. Já si jako v tom okamžiku jsem dal jako tu čepici teda zaměstnance Ústavu mezinárodních vztahů. A jako třeba pro mě, tak jako se tak vychází s tím, co dělám, tak jako jsem angažovaný prostě v jedné české politické straně, která se hlásí k zelené politice a angažuji se prostě v jejím rámci a prostě beru třeba, že každý taky prostě má podle svýho jakoby naturelu, někomu spíš prostě vyhovuje se angažovat prostě v sociálních hnutích, někomu spíš prostě vyhovuje spíš se orientovat na vytváření prostě nějakých těch alternativních struktur. Teďka třeba u nás na Žižkově máme nově otevřený vlastně komunitní zahradní centrum, kde si vlastně člověk může mít takovou parcelku vlastně takovým obrovským pytli líně a můžeš tam prostě za 500 ročně pěstovat a má tam k dispozici, je to v rámci vlastně centrum volného času, který ale prostě zkrátka zároveň funguje, v rámci a za podpory městské části Praha 3, kde máme jako strana zelených prostě 2 místostarosty a prostě ty změny jako děláme na té lokální úrovni a možná tím, čím víc, čím jsme skeptičtější k tomu, že můžeme prosazovat na té národní úrovni, tak možná tím víc jakoby vidíme, že ty změny se daří prostě měnit na té municipální úrovni, i když přesto, že prostě samotný Žižkov je vlastně dost velká komunita, nebo která má prostě přes 100 000 obyvatel, no. Takže jako na to, co, jako těžko se mě odpovídá na to, co dělat, přesně možná tak, jak jste říkal, jako, že to je takový trochu jakoby plácání a že jakoby
prostě z mýho hlediska a co si myslím prostě, protože to dělám a říkám, každý, záleží to prostě na každý individu, tak prostě pro mě má prostě smysl prostě klasická politická angažovanost parlamentní systému, tím spíš, že prostě kvůli komunismu, tak vlastně ta parlamentní, nebo taková ta klasická politika vlastně byla nějakým způsobem jako delegitimizovaná vlastně pořád jako členství v politické straně, jako vnímání většinou celkem negativně, možná na úkor právě takových, pořád tady máme takový ty záchvěvy o nepolitickou politiku, že jo, tady se teďka se objevil z nějaký, jako třeba jako, že jo, z toho volíme Karla, prostě, jo, tak to záleží prostě asi, jak se na to každý dívá, já osobně vidím prostě tu, prostě v té politické angažovanosti vidím jako velkou sílu, tím spíš, že na té lokální úrovni prostě vidím ty výsledky, no. Na to jsem, jak na, fakt nedokážu na to odpovědět jako z té pozice jako výzkumného pracovníka, no. Spíš, jako, prostě na té dokážu to odpovědět na té občanské úrovni, no. No a jestli vás baví apokalypsa, tak je určitě dobrý si číst o ropném zlomu a pak více nebo méně můžete to brát jako adaptaci na něco, co už se do velké míry děje a do velké míry nás čeká v blízké budoucnosti jako nějaký strukturální změny toho, že prostě ta současná globalizovaná infrastruktura nebude úplně možná udržet v tom rozsahu, jak prostě funguje teď. Já si myslím, že to nebyl ten problém, Tak já si myslím, že čas se nám naplnil. Já bych chtěl poděkovat našim řečníkům, zároveň jim dám malý dár. Protože zrovna dneska jsme představili zprávu Social Watch, která koliduje, nebo teda, která je koherentní tomu, co tady zaznělo. Politici se lhali na řadě veřejnost, my jsme zvolili schválně slovo veřejnost, aby jsme se vyhnuli slovu občanská společnost, nebo jenom občané, aby to bylo co nejširší. A chtěl bych poděkovat za čas našich řečníků, ale za vás, že jste tady byli. A příští týden bude tedy shrnující workshop, který se bude zabývat problematikou Řecka, mezinárodního dluhu a zeleného kapitalismu. Takže pokud přijdete příští týden 27.5. od 6 hodin tady, budeme se na vás těšit. A samozřejmě další neformální jednání může pokračovat vedle v kavárně. Díky.